Frenštátě zdraží nájemné. Od 1. ledna příštího roku si více připlatí lidé v bytech, které jsou v majetku města. Týká se to všech domů po rekonstrukci. Zdražovat se bude ve více než 580 bytových jednotkách. Jedná se o domy, které byly buď částečně nebo zcela zrevitalizovány, to znamená, že tam došlo k opravě obvodových plášťů a výměně oken. Přestože znalecký posudek ukázal, že cena nájemného v takových domech by mohla být i vyšší, rada města nakonec rozhodla, že zdražovat se bude jen částečně. 5-10% u domů částečně zrevitalizovaných, konkrétně to nájemné se zvyšuje z 38 korun a 5 haléřů na 40 korun za metr čtvereční měsíc a u bytů v domech revitalizovaných celkově potom z 38 korun 5 haléřů na 42 koruny. Za průměrný dvoupokojový byt v městském bytě tak nájemník připlatí přibližně 200 korun měsíčně. Otázka zvýšení nájemného byla diskutována již delší dobu, jelikož k poslednímu zvýšení došlo v roce 2010, což už je tedy 6,5 roku. Bude se zdražovat nájemné v městských bytech. Postihne vás to nějak? Vadí vám to? Mí to nevadí, protože já bývám družstevním, já mám svůj byt. Takže mi to je jedno. Kdyby jsem bydlel v bytě, tak asi by mi to trošku vadilo, že při dnešních cenách už tak dost velkých a ještě zvyšovat nájemné. No ale co se dá dělat dneska? No že už tak jsou byty dost drahé, si myslím. Nájemné v původní výši zůstává v bytech určených k sociálnímu bydlení v domech na ulici Planiska, některých bytech na ulicích Nádražní a Rožnovská, v domech s pečovatelskou službou a bytech se smluvním nájemným. Saya harap saya bisa bertemu Anda di negara saya, Indonesia. Terima kasih. Indonéština, ale také čínština a hlavně angličtina zněly ve třídách základní školy Záhoní ve Frenštátě pod Radhoštěm. V rámci mezinárodního projektu tady na týden zavítali studentky ze 4 zemí světa. Našemu projektu Horizon, který už konáme na naší škole podruhé, přijeli děvčata ze 3 zemí. Je to podruhé Čína. A podařilo se nám získat další vzdálené asijské země, Indonésii a přijelo děvče také z Gruzie. Děti ze záhoňské školy se s návštěvou z ciziny potkali i ve školní kuchyni. Tady připravovali dívky ze zahraničí typická jídla své země. S kamarádkou z Gruzie. Je fajná, umí trošku i česky, takže se třeba ptá, jestli rozumíme nebo takhle, říká nám ahoj, říká nám jménama, takže jo, komunikujeme, ale hlavně v angličtině. Šanci ochutnat to, co dívky navařily a popovídat si s novými kamarádkami z ciziny pak dostali všichni žáci školy. Zaujali i nápisy v čínštině a čínské jídlo. Tady toto asi budou nějaké hudle. A k ochutnání byly i pochoutky z Gruzie, placky z rýží a masem nebo zákusky z ořechy. Bylo tady krásně, lidé jsou tu velice vstřícní a přátelští. Děti jsem si vážně zamilovala. Jejich angličtina je velice dobrá a jsou opravdu hodně motivované. Pobyt studentek ze zahraničí zorganizovali na této škole podruhé. Cílem je seznámit žáky s kulturou jiných zemí a procvičit je v angličtině. Téměř stovka mažoretek pravidelně trénuje ve Frenštátě pod Radhoštěm. Pod hlavičkou TJ Sokol fungují hned 4 skupiny, od těch nejmladších až po dospělé. Vlastně jsou to děti od 4 let, ty nejstarší holky, které tady chodí, už mají přes 20, už jsou to vysokoškolačky. A vlastně oddíly byly založeny v roce 2002. No a to byl jenom jeden oddíl, chodilo tam myslím 34 holek. A pak jsme to museli rozdělit, protože ten zájem byl docela velký, takže teď jsou ve 4 oddílech a v každém je tak něco lehce přes 20 dětí. Takže teď ty mažoretky by měly mít 96 dětí. Do svých řad přijímají jen ty nejmenší zájemce. Malé mažoretky je potřeba vychovávat zhruba od 4 let. Dítě musí mít rytmus, hudební cítění, pohybové schopnosti i orientaci v prostoru. My jsme oddíly nesoutěžní, takže my se pohybujeme vlastně ve Frenštátě a po okolí. Vystupujeme, ty mladší děti vystupují na nějakých karnevalech, ty starší vystupují většinou na plesech, na sportovních akcích, na náměstí, na dnech města, i tady ve Frenštátě, i po okolí. Nejdál, kam jsme dojeli, tak byl asi Hodonín a Litomyšl, kde byly velké festivaly. Tréninky každé skupiny probíhají v Sokolovně jednou týdně. Choreografie většinou vymýšlí a sestavuje trenérka. Tým vede kapitánka. Co má za úkol kapitánka? Vést mažoretky, aby věděli, co dělat, aby věděli, jakože mít správnou nohu a mít jakože správně ruky a takové. Nejvíc mě na tom baví, prostě, že to
že to vypadá takové hezké a že se tam něco dělá, že se sportuje a není to třeba jako balet. Všechny frenštátské mažoretky se ve městě představují pohromadě jednou za dva roky, kdy pořádají přehlídku pro oddíly z okolních měst. Ta další je v plánu na příští podzim.